Tak tady na tomhle místě jsme loni v říjnu s dětmi z Prusin a z Luční školky začali vytvářet trvalkový záhon. Tohleto místo bylo původně travnatá plocha, porostlá trávou, lískou a kátem a chtěli jsme ho zvelebit jako pastvu pro motýly, včely a ostatní hmyz. Tak si pamatujete, že jsme tady dělali ten záhon? Jo. A pamatujete si, co jsme dělali jako první? Ne. Pamatujete? Sázeli jsme ty květiny. To bylo až úplně na konci, jsme sázeli květiny. Co tady bylo na začátku, Klárku, Viktore? Tráva. Tráva, že jo? A co jsme udělali s tou trávou? Přikryli jsme ji. Přikryli jsme ji. A čím jsme ji přikryli? Plachtou. A aby ta plachta neuletěla, tak co jsme udělali? Dali jsme tam kamen. No, že jo, aby neuletěla. Bylo dobrý. A pak byla zima. A co jsme dělali před tou zimou? Co jsme schovávali do květináčů? Cibulky. Cibulky, no. A na jaře, co se stalo s těma cibulkama? Vyrostly z nich. A co z nich vyrostlo? Česnek ochlesnej. No, a co ještě? Co bylo ve třídě? Tulipány. Tulipány červený byly ve třídě. A takový ty fialový to byly krokusy. A vevnitř tam byl taky král. No. Hlásek. Hrášek, ten jsme taky seli, no, do truhlíku vevnitř, no. A lichořežišnici taky, jo. No a co jsme pak udělali s těma květináčima, až to odkvetlo? Dali jsme je ven na zahradu, že jo. No a pak jsme se tady jednou sešli a co jsme udělali s těma plachtama? Sundali jsme je. A co bylo pod nimi, pamatujete si to? Kozínky a různý Kořínky, no. kalínky. A ochutnávali jsme tam něco? Jedli. Pamatuješ si to, Viktore? My jsme to spolu jedli, ne? Co jsme jedli? Pamatuješ si to? Nemáš tady místo, tak pojď sem, hele. Tak pojď sem, nebo tam vejdeš se tam. A co jsme tam jedli teda? To byly bílý takový lístky. A co to bylo? Mikláska. Ne, ty tam nebyly, tam byly pampelišky, že jo, vybělený, jsme jedli. No ale jsme sundali ty plachty, ale teď nás čekala děsná práce, protože co jsme museli udělat? Vyndat kozínky. Vyndat všechny ty kořínky, no. A co jsme dělali potom? Potom jsme tam sázeli květiny. Sázeli květiny. A jak jsme to dělali, ale Dali pamatujete jsme si to? dílu a vykopili jsme z květináče. Jo. Dali jsme je tam. A teďko jsme tam ale taky ještě něco dali, že jo? Zbylé květiny. No to jo, ale no a to, ne, to není seno, co to je? Sláva. Sláma. A co tam ještě je? To dělal určitě i Viktor a Klárka s náma. A Radovan taky. A s Tomášem, viď? Co jste tam ještě dávali? Ty kamínky malý? Ty kamínky, že jo? A poznáte některý z těch kytek, co tam rostou? Levandule. Levanduly tam máme. A co tam ještě máme? Umíte to někdo? Já Ty fialový to umí každý pojmenovat podle květu. Fialky jsou na jaře a to jsou, tyhle jsou zvonky, no. Slézy tam máme. Pivoňky, no. A pak nevím, jestli jsem vám říkala, máme tam denivky. Denivka to zatím nekvete, to jsou ty zelené lístky a oni potom krásně přes den dělají takový oranžový květy, ale letos ještě pokvetou, to si ještě uvidíme. Žebříčky tam máme, Klárko, dobrý, no. Okrasný, jaký speciální. Jeden už tam žebřík kvete. A pamatujete si, Jako žebřík. přesně jako žebřík, že jo, on má, jako žebřík má tu listinu. A teď ukáže Zůza, tak Aleši, a co máš tady teda? Včely. A co dělají ty včely? Pilujou tam květy. Včely máme tady úvod. Máme. Ty pilujou spolu všechny květiny. A víte, na co jsem ještě ale zapomněla? Co jsme dělali ještě k tomu záhonu? To jsme úplně no, lavičky. No jo, z těch kamenů, ale co jsme vyráběli pro hmyz, pro brouky? Domeček. Že jo, a jak jsme ho dělali? Pamatujete si to? Já to nepamatuju, já jsem to nebyl. Ne. A kdo tam byl ale? Já. Že jo? A co jsme dělali, Radovánku? Vytali jsme tam účky cihly takový. Vrtali jsme cihly, Radovánku. A do co dřeva. ještě? Do dřeva. A co jsme tam ještě dávali do toho domku? Klády. Seno a A takový takový jako špálky. špálky. Plavou tam. Jo, jo.
No a co teď, jako ten domek jsme sem dali a co asi myslíte, že se bude dít teď? Bude tam zalítat různý hmyz. Snad Třeba jo? samotrářské vrsy. Snad jo, no. A měl bys to jmenovat hmyzí hotel. No, Hmyzí dům. no jasně, hmyzí hotel tomu budeme říkat, dobře. A ještě jsme tam dali, to jsme nedávali my, to dávali děti z Chválenic. Já nevím, jestli jste si to všimli, ono je to teď v trávě, oni tam dávali pítko pro ten hmyz. Ale pítko zmizelo. Pítko zmizelo z pařezu, on ho někdo dal k domku, musíme ho dát zase na pařez. Oni někdy jim chybí těm včelám a motýlům hlavně to pití. No a k čemu ty kytky teda budou dobrý? Na okrasu. Na okrasu. A kdo jim to ukradl? Ne, oni to jenom přendali z pařezu dolů Radovánku k tomu hmyzímu hotelu. A tak na okrasu a k čemu ještě budou dobrý ty kytky? Pro včely. Pro včely, no. A pro koho ještě? Na léčení. Na léčení, víc. Třeba ta levandula. Si můžeme ustříhnout a něco z toho vyrobit. Ale jak to třeba je i Hokkaido. No, třeba. Hokkaido, ono to vypadá ty listy toho slézu jako Hokkaido, ale to je normálně slézová růže. Ale máš pravdu, že to připomíná dýně, no. A pak jsou tam ještě třezálky. Listy jako slézová růže. No to, jo, to se jmenuje, to je jenom jiné jméno pro slézovou růži. Hele, až to bude víc kvíst, tak se na to pak ještě spolu podíváme, abyste to, když budete chtít. Jednak můžeme ostříhat ty kytky, jak říkal Viktor, že některý jsou na léčení. Dokonce tady máme jednu na barvení, takže můžeme pak zkusit barvit. No, přímo rmen barvířský tam máme, ty můžeme barvit. Umíš to barvit, Klárko? Tak nám to nevadí. Já taky umím malovat kytkama. Kytkama, že jo? Já umím i zavříčkem. Ten je jedovatý. Ten jsme tam nedávali, ten je jedovatý. Ten jsme tam nedávali. Jde malovat i pambeliškou. To jde taky. Zavříčkem. Jo, to jde taky. Trávou. A tak to asi všechno ne. A co jsme vlastně, a nakonec, u toho byl hlavně Aleš, udělali jsme slavnostní otevření toho záhonu. Kdy to bylo? Kdy jsme tady dali slavnostně ten hmyzí hotel k tomu? Na den otevřených zahrad. No, ten druhý den. Ten druhý den víkendu otevřených zahrad. Tak tím je to hotové. Já jsem tu, tak tady i teda nebyl, když jste tu dávali tu slámu. Ani tu slámu vlastně, ale zase si dával kamínky, ne? S Tomášem. Jo. A s náma vlastně, že jo? Jo. Tak někdo se specializoval na kamínky a někdo na slámu. A Tomáš tam byl trouba, že to tam házeli jsme, že jo? On to popletl, to měla být sláma. Ale já si myslím, že to teďko nevadí, protože to hezky zpevnilo ten svah, že jste to nakonec udělali dobře. Protože tam je hlína a ono se to sype. Tak to vůbec ničemu nevadí. Ale nevěděl to, že jsme tam chtěli původně dát slámu. A nakonec to dopadlo dobře.